Ladies and gentlemen, alias dámy a pánové. Proč jsem to vlastně řekl dvakrát? Protože někteří z nás to neumí vyslovit. Byť je to tak jednoduché, ale neumí to vyslovit. Jak už názvu vyplývá, fanoušci, tak bude se dělat unboxing, video recenze a testing v jednom videu a to se vyplatí. Rovnou na začátek tohoto videa, unboxingu, video recenze a všeckého v jedním chci říct, že proč jsem si vlastně toto vybral, proč, jaký je to důvod? Já vím, že mi tam budete psát, že nemám na to peníze a takový ty věci. Já vím, jsou tam takové, kteří to tam mile rádi napíší, ale musím vám říct pravdu. Nemůžu tady mít kolečka, protože mi to strhává koberec, už to mám vyzkoušený. Navíc, když se to odotáčí, tak to není na mě. Já to prostě nemám rád. Takže žádný DX Racer, ani kancelářské židle, ani tak to není na mě. Vůbec. Obyčejná, klasická, jakoby konferenční židle. To jo, ale ne takový ty DX Racer a tak dále, jo. Ale stejně, někteří lidi stejně budou šťourat a budou mi psát, že toto, co jsem řekl, jsou výmluvy. Prostě ať to přiznám, že na to nemám peníze. Peníze na to mám, ale nechci takový věci. Nebudu nadále okecávat a pojďme na vaření, teda na unboxing. Unboxingo, recenze prostě. Pojďme na to. Jak už jsem, dámy a pánové, fanoušci říkal na začátku videa, jedná se o velký unboxing, big unboxing. Tady máte nějaký údaj, pochopitelně, že pro některé ty šťourali je to začerněný, takže fuck off. A půjdeme, dámy a pánové, na to, jelikož, no prostě kuchyňským nožem to jde vždy nejlépe. Půjdeme na to, hlavně to nesmí kurva poškodit. Znáte to, ne? Fanoušci, jdeme na to. Hlavně opatrně. Ty vole, to je zapolený. Je tam, ty vole. What the fuck? Real shit. Ty pičo, štokrle vyměněno za něco pěknějšího, to je krásný nikočky. To se bude hyní, dámy a pánové, panečky. Daš? Ty pičo, to je jiný efekt. Dámy a pánové, toto ještě není všechno, ještě to víc rozbalím, to se nebojte, jo, to je to moje štokrlátko nový, jinak mimochodem není to z donatů, je to z mých peněz, kdyby náhodou, donaty se na to nepoužil, tak, to pěkně zabalený, ale, ladies and gentlemen, ty pičo, jinak, všetky zdraví, včetně Petra Tatářského, čo na Fejkla 10, tak dešky, Tehotok, Moničku Alfa Samičku, Vláďu, Petr Bobrovou, tak, ty vole, tak, chci se tomu dát zrychleně, ale to se mě nechce zrychlovat. A já teď ještě něco to povídám. Vybral jsem to asi tak, já nevím, tak 2 hodiny jsem to vybíral, protože tam ta se mi nelíbila, jo, prostě to bylo se mnou takový složitější. Jo. A hlavní polstrování, já nemám rád na těch židlích, jak se jmenuje,
kůží. Já nemám rád kůži prostě na týtok, na židlích. Já prostě nemám rád kůži. Lup, ty pič. Čekuj to, ty kokot. Zavidíš, co? jo. Já vím, že zase tam nějaká píča tam bude pičovat, že nemám na XD Razer, to já nepotřebuju ani, hlavně si to teďka nepoškrávat. To je moje streamovací křeslo. Jo, to se bude krásně hnít. Takže mi prostě krávě takovýhle pičoviny. A už se s váma budu loučit a uděláme si test. Fanoušci drazi, musím vám říct, že se na tomhleto materiálu sedí velice krásně. Ještě vám takhle, jo, abyste viděli. Sedí se na tom pěkně. Molitan je o tloušťky 5 cm. Jo, 5 cm je to. Abyste to viděli i z téhleté strany. Pla, jo. Je to prostě molitan a dobrý materiál. Že jsem vám to neukázal ze zadu, tak vám to, jo. Takhle to vypadá ze zadu. Je to pevná konstrukce, bytelná, jo. A molitan je 5 cm, je tam ten tok, jak jsem řekl, molitan, a toto je látka, žádná kůže. Já nemám rád křesla s kůží. Já prostě na tím nemám rád kůži. Teďka nevíme, jestli to nejsi tohleto, no. Se pak když tak střihne. Jinak nehlejte na to, co mám na sobě, obyčejní tepláky. Takový monterský, byť se to vůbec na sobě mě nemusel, ale aspoň vidíte, nemám tady díru, nebojte, jo. jinak, jo, molitan je vynikající a to se ještě musí prosedět a takový ty věci, však víte, co já myslím, jako když udělám takhle, jo, a znovu si na to sednu, tak já jako, a i s těma nohama, to tam asi není vidět, ale je to příjemná židle a dokonce se na tím dá i houpat tak trošičku, ale já se nikdy nehoupu směrem dozadu, jenom směrem dopředu, jo, protože dozadu jsem se ani ve škole takhle nehoupal, jenom směrem dopředu, to je lepší, tam si aspoň nenabijete vaši kebulku, tak nic. Fanoušci, už se bude končit, už se s váma pouze a jen rozloučím pro tohleto video. Jak já to vždycky říkám, je to unboxing. Ako piča, vole. Ako piča. Tak. No. Díky moc, že jste tohleto video sledli až do konce. Je to pěkná židla. Stála mě 723 korun. Myslím, úplně nová. Žádný bazar, dělal jsem se jiná na bazary, ale bohužel, tam chcou jednu věc, abys to člověk odvezl. Já nemám auto, sorry, bílou dodávkou nedisponuji. Tak jo, abych tam už toho nemusel dávat střih, tak díky moc, že jste tohleto video zhledli, dejte like, dislike, komentář, kontrolujte sociální sítě, kam jsem co dal nového, jinak jsem na Megafraify 2000, to je Instagram, potom je to levné vaření, je levné vaření, mega frastream, kde streamuji, kde zůstávají záznamy, pak je to vloger stream na Twitchi, tam ty záznamy se mažou dle Twitche, jinak tam já dělám 60-vteřinový video, sekvence, když něco to do, jaký ty unboxingy, mikro unboxing a tak dále, potom je to czvloggers.cz, hlavní kanál, kam by nahrálo tohleto video. Dále je to něco, já si dál už nevzpomenu. Takže pokud jo, Megafra Games, tam dělám ASMR, není to primárně na ASMR, ASMR dělám jen tak z prdele, aby se neřeklo. Už to nebude dále prodloužit, už je tak je to video dlouhý jako píča v píči. Díky moc, že jste sledili toto video až do konce a uvidíme se při dalším videu alias Gris.